3 zlatá péra. Jistý kupec byl nesmírně bohatý. Ani královský zámek nemohl být krásněji ozdoben než kupců, jak zvenku, tak uvnitř. Avšak nade všecko bohatství milejší byla kupci krásná jeho manželka a malá dceruška jménem Svatava. Bylo to děvčátko stvořené k pomilování. Kdyby člověk k smrti zarmoucen býval, když se na něj ta modrá očka, tak jasná a čistá obloha nebeská usmála, musel se potěšit. To cítil nejlépe Čestmír, syn chudého pastýře nedaleko Kupcova zámku. Matku neměl jen starého otce, jejíž sporým krejcarem, který za pásání dostal skromně živil. Rozdrchaná chaloupka, režná halena, to byla jejich mohovitost. A přece byl Čestmír vždy vesel, aniž co lepšího sobě žádal. Den jak den chodila chůva s malou Svatavou do zahrady. Blíže níž Čestmír pásal a zpíval. Sotva zaslechlo děvčátko pastýřův hlas, již ji chůva neudržela a musela s ní k vršku. Čestmír ji pletl krásné věnečky, vodil k ní jehňátka a neb ji veselil písněmi, jichž uměl veliké množství. Tu byla Svatava ticha a poslouchala. Chvílemi zase kolem něho obskakovala, hladila snědé líce a neb otáčela černé kroužky vlasů jeho okolo růžového prstu. Čestmír by byl proto dítě do ohně skočil, ale nikdy se neosmělil na ně sáhnout, neboť bylo vždy v drahém kmentu a v krajkách zaobáleno. Ale on jen v hrubé haleně. Než navzdor tomu měli se děti přece vždy rády a každodenně spolu hrávali. Již bylo Čestmíru 12 a Svatavě 8 let, tu přijde jednoho dne Svatava na vršek a Čestmíra nenajde. Jde dál a dále, až dojde k malé chaloupce, i neví, má-li do ní vejít, čili ne, ale slyší zevnitř úsravý pláč, pozná Čestmíra a vběhne tam. Ubohý hoch sedí u mrtvoly svého otce. Proč pláčeš, můj Čestmíre, co se ti stalo? Jakž bych neplakal, vždyť mě otec umřel a já, ubohý sirotek, teď nikoho více na světě nemám. Dlouho jej Svatava sama slzíc těšila, ale Čestmír nebyl k ukojení. Tu odešlo děvče domů. Šlo k matce a všecko jí vypravovalo. Dobrá paní poslala hned pro chlapce a tělo poručila slušně dát pohřbít. Čestmír myslel, že je v nebi, když ho služebník do zámku přivedl a Svatava skrze skvostné pokoje k matce jej vedla. Paní se hezký hoch zalíbil, majíc útrpnost s osiřelým, ptala se ho, zdali by chtěl v zámku zůstat. S radostí Čestmír přisvědčil, neboť se neměl kam obrátit. Na toho vzala paní za ruku, vedla k svému manželu a prosila za něho. Kupci se hoch také zalíbil. Pročež se ho tázal, zdali by s ním chtěl do světa jíti. Čestmír byl ke všemu svolný a když mu pán sliboval, že může být časem svým také kupcem, měl tím větší radost. Než Svatava se na to zle mračila, že má ztratit druha svých dětských her, a když byli o samotě, domlouvala mu, proč chce jít s otcem. A jakž bych nešel, milá Svatavo, když mě tvůj dobrý otec sebou vezme, vždyť nemám již žádného na světě. Svatava pomalu nahlížela, proč chce Čestmír do světa, ale přece ji to mrzelo. Kupec dal ušít Čestmíru nové šaty a za několik dní měli odejít. Na večer před odjezdem prošli děti všecka místa, kde rády hrávali. Konečně šli do zahrady ke hrobu otce Čestmírova a ověnčili ho kvítím, jakž to denně dělávali. Jen neplač, Čestmíre, každý den ozdobím hrob otce tvého kvítím, jak ty to dělával. Otec brzy opět se vrátí, ty s ním a přivezeš mi krásný věnec z cizozemských květin. Pak budeme poznovu spolu běhat, budeme hrát a ty mi budeš písně zpívat. Tak se těšili ubohé děti. Druhý den odjel kupec do cizích zemí pro drahé zboží a klenoty, které po jiných zemích zase rozvážel. Dlouho pohlížela Svatava po Čestmíru a Čestmír se ohlížel zpátky po milém děvčeti. Nyní žila Svatava s matkou o samotě.
Netěšily ji více dětské hry. Jenom večer běžela do zahrady a věnčila hrob starého pastýře. Matka ji učila všelikým pracím a na harfu. Již se radovala, až se Čestmír vrátí, že bude hrát a on, že bude s ní zpívat. Rok brzy uběhl a kupec se měl navrátit. Jaké to bylo radosti, když poslal otec zprávu, že druhý den přijede. Nebohá svatava nevěděla posud, že bývá často naděje klamná. Otec přijel, ale Čestmíra sebou nepřivezl. I počal rozkládat skvostné hračky, které dcerušce přivezl, měřil na ně šaty a konečně vyndal také zvadlý věneček. Ten ti posílá Čestmír, protože máš ráda květiny. Jsou to drahá kvítka, ale na cestě mi zvadly. Svatava vzala věneček a pokropila ho slzami většími než perle. Proč si jej, milý oče, nepřivezl sebou? Já se na něj těšila. Dal jsem ho do učení u jednoho bohatého kupce. Až bude ve všem vycvičen, pak se k nám opět vrátí. Ale kdy to bude? To ti, milé dítě, nemohu říci, snad za několik let. Ach, toho se ani nedočká, myslela svatava. Zašla do zahrady a bolestně plakala. Než léta ubíhají jako voda a člověk by se ani nenadál, čeho se dočká. Svatava rostla a kvetla co růže v mechovém listu. Každý rok se vracel otec z cizích zemí a svatava už nikdy neplakala, když Čestmíra nepřivezl. Rok po roce bledl jeho obraz víc a více v srdci jejím, ať se nikdy docela nesetřel. Zatím byl Čestmír u bohatého kupce v učení a skoro celý rok se s ním po moři plavil a mezi všelikými národy se potuloval. Kupec neměl žádné děti a Čestmíra velice miloval. Čestmír byl za to vděčen. On by byl ochránci pomyšlení udělal a do ohně pro něho skočil. Hlavu měl vtipnou, ve všem byl obratný a tedy to v krátkém čase tak daleko přivedl, že svou spravedlností a šikovností pánu svému ne sta, ale tisíce zachoval. Když měl prázdnou chvíli, chodil buď to po poli, po zahradě, aneb po palubě a díval se přes širé krajiny a moře k svému domovu, kde byl hrob rodičů a dvě modrých očí, kterému po cestě života, co hvězdy svítily. Když mu bylo nejsmutněji, začal zpívat milované písně, které svatava tak ráda poslouchávala. A tu nechali začasté plavci veslování, páni opustili své komůrky a poslouchali prostý, ale velmi dojemný zpěv bývalého pastýře. Desátý rok již nastával, co se z domova odebral, tu ho jednoho dne pán k sobě zavolal a pravil k němu. Můj přítel, tvůj bývalý pán, chce zaslat velký náklad zboží napřed domů, poněvadž ale nemá člověka, na kterého by se mohl spolehnout, žádal mne, abych tebe vypravil. Já mu to neodepřel, neboť vím, že také rád zase jednou domů se podíváš. Není-li pravda? S veselou tváří přisvědčil Čestmír dobrotivému pánu, přijal na cestu peníze a chvátal na koráb k otci drahé svatavy. Ten mu odevzdal zboží, vzkázal pozdravení paní a dceři a doložil, že se za nějakou dobu za ním navrátí. Jak dlouhá přicházela Čestmíru cesta k domovu. A nač chvátám, ptal se chvílemi sám sebe, když si všecko předložil. Koho tam najdu? Hrob rodičů a krásnou dceru bohatého pána, která si chudého sirotka nevšimne. Bylo na večer, v tu dobu, v kterou k němu svatava chodívala, když Čestmír skoro po desítiletém rozloučení chaloupku, v níž zrozen byl, opět spatřil. I pospíchal kvapným krokem do panské zahrady ke hrobu otcovu. Na pavlánu skvostného zámku sedí svatava, drží harfu v ruce a zpívá. Rudá zář zacházejícího slunce padá na její milostivou tvář, jako by jí chtělo na dobrou noc líce zlíbat. Myslí na Čestmíra, na snědého chlapce a zpívá píseň, kterou je před rozchodem naučil. Tuto zašumí listím a měkký libý hlas splývá s hlasem jejím. Toť Čestmírův duch, zašeptá a strnoucím srdcem naslouchá tónům, které plněji a toužebněji nahoru zaznívají. Harfa klesne z mramorové ruky, hedvábný šaft
zašustí po pokoji a již se kmitá Svatava letmým krokem po zahradě. Tu stojí před ní mladý, vysokorostlý muž. Jakž by jej nebyla poznala? Toť byly ty snědé líce, které co děcko hladívala, ty černé prstence, ve kterých ráda přebírala. To byl Čestmír, společník dětských jejich let. Ovšem mnohem krásnější, než si jej představovala. Odpusťte, pano, pravil a jeho hlas se chvěl a duše okem k paně zalétla. Odpusťte, že jsem šel dříve políbit popel mrtvých, než do zámku s vyřízením od vašeho otce. Jak mluvíš tak ke mně, Čestmíre, řekla Svatava a slza se jí leskla na tváři jako rosní průpěj na růžovém listu. Nejsem více tvoje, milá Svatava, což 10 roků tolik změnilo? Ba změnilo. Růže, již jsem co poupě opustil, vzrostla a vykvetla v krásný keř, ale ruka chudého sirotka nesmí se té vzácné květiny dotknout. A jakž, když růže sama k tobě se kloní a ruku na pozdravení podává, odpověděla Svatava a s laskavým úsměvem podala ruku druhou milému, který ji k tlukoucímu srdci přitiskl. Po chvíli ho vedla k matce, která ho s radostí přivítala a co svého syna poctila. Svatava a Čestmír byly zase hravé děti. Jako před lety procházeli se zahradou a večer hrála Svatava na harfu a Čestmír s ní zpíval. Nové utíkaly jako hodiny a doba se blížila, kdy měl otec přijít a Čestmír odejít. Seděli v zahradě, rozprávěli o blízkém rozchodu a hoře jim srdce svíralo. Tu ovine Čestmír rámě kolem štíhlého těla Svatavy a otec stojí před nimi. Zrádný podvodníku, křičel hlasem hněvem soptícím. Tak se mi chceš odměnit za to, že jsem tě z prachu vyzdvihl? Myslíš, žebráku, že můžeš své oči k mé dceři vznésti? Temný ruměnec polil tvář Čestmírovu. Zuby se zatěly do plných rtů. Zlost a bolest mu bouřila v prsou. Otče, odpust, já jej miluji, prosila Svatava. Sepjaté ruce k otci vztahujíc. Ty dcera nezdárná, která chce činit proti vůli otcově. Slyš tedy slib, kterým neváže. Jen ten dostane tě za manželku, kdo mi 3 zlatá péra z obrovského ptáka přinese. A dostojíš v slovu i chudému sirotku? Ptal se Čestmír s okem plameným. Ano, i sirotku, odpověděl kupec. Bůh tě opatruj, Svatavo drahá. Dříve než se zelené stromy v žluté roucho oblečou, přinesu ti 0 péra, anebo mne víc nespatříš. Tloška políbil na smrt bledou dívku, odkvapil ze zahrady a v malé chvíli letěl ze zámku do širého pole. Necháme hořekující Svatavu samotnou a půjdeme za ním. Jedním svalem šlo to až do města, kde jeho pán bydlel, kterému s trudným srdcem svou nehodu vypravoval. A kde je takový pták? To nevím, ale budu chodit tak dlouho, až ho najdu. Milý hochu, těžkou sice úlohu vzal si na sebe, ale jen jdi a pokus se o své štěstí, snad ti bude Perun milostiv. Druhý den obdržel Čestmír u pána schované peníze, k nímž tomu ten několik hrstek přidal, sedl na kůň a ubíral se do světa. Dlouho již jezdil, když se jednoho dne zastavil u města, které bylo celé černým suknem potaženo. I ptá se v hospodě, co to znamená, načež mu hospodský odpověděl. Měli jsme zde ve městě studni, v které byla uzdravující voda. Ať byla jakákoliv nemoc, kdo se té vody napil, byl uzdraven. Nyní ale dlouhý čas voda v studni se zakalila a kdo se jí napije, musí umřít. Lékaře žádné nemáme, protože jsme je nepotřebovali. Lid umírá a my si nevíme rady. A což to nemůže žádný vyšetřit, co v studni vězí? Žádný se nechce na to odvážit, protože smrtný zápach z ní vane. Jediný pták obrovský mohl by mít vědomost, co v tom vězí. Právě toho také hledám, řekl Čestmír. I toť byste nám mohl, milý pane, to dobrodění prokázat a také o nehodě naší studně se poptat. Jestli se k němu dostanu, milé rád to udělám. Než Čestmír z hospody odejel, vehnalo se množství lidí, kterým to hospodský napověděl a všichni ho žádali, aby se u ptáka zlatohlavce poptal.
Zase přijel do jednoho města a tam byl královský palác, celý černým suknem potažen. Zajede do hospody a ptá se, co to má znamenat. Tu mu povídají, že byl v královské zahradě strom, který zlatá jablka nesl. Po všechny časy, dokud byl strom zelený, byla také královská rodina šťastná i zdráva. Nyní prý ale najednou strom uschl. Zlatá jablka opadala a od té chvíle jediná dcera králova bledne a chřadne a nikdo jí pomoci nemůže. A neví se, jakým prostředkem by se strom opět zazelenal a princezna uzdravila? Neví, jenom obrovský pták Zlatohlavec má toho vědomost. Toho já také hledám a nemohu se doptat, kde bych ho našel. On se zdržuje na vysoké skále nad Černým mořem, kam ještě noha lidská nevstoupila. Ale kdybyste byl, milý pane, tak šťastný a k němu se dostal, poptejte se, jak by se našemu králi pomoci mohlo. To vám rád udělám, jestli se k němu dostanu. Od toho města jel Čestmír přes hory a doly, že někdy za celý den ani človíčka neviděl. Konečně dostal se z lesů a pustin a viděl před sebou širé černé moře a na moři jedinou loďku, která se na vlnách kolébala. Snad to přívozník, pomyslel si Čestmír a čekal, až se loď ku břehu přiblíží. Ta se pomalu přihoupala a konečně ku břehu přirazila. Seděl v ní čert. A co ty, červíčku zemský, v této pustině pohledáváš? Ptal se Čestmíra. Já jdu za ptákem Zlatohlavcem, který prý na druhé straně za mořem bydlí. Jsi ty přívozník? Jsem, ale koho nechci, toho nepřevezu. Když ti dobře zaplatím, snad mě to neodepřeš, ptal se Čestmír pln strachu, co mu asi čert odpoví. Za peníze nepřevážím nikoho. Jestli se ale zeptáš ptáka Zlatohlavce, jak dlouho zde ještě musím zůstat, převezu tě. A proč bych se nezeptal? Což pak si zde z pokuty? Vždyť si čert, pomoz si teda sám. Kdybych věděl jak, nebyl bych na tebe čekal. Již 200 let se po tom moři plavím za trest, že jsem se jedenkrát svému pánu protivil a nevím, jak bych se vykoupil. Čestmír nechal svého koně se pásti, sedl na loď a čert ho vezl na druhou stranu. Zdaleka viděl už Čestmír skálu, na níž pták bydlel. Buď to tam najdu svoje blaho nebo smrt, pravil sám k sobě, když z loďky vystupoval. Ať se nezapomeneš zeptat, sice tě po druhé nepřevezu, přikazoval čert. Nebezpečnou cestou bral se Čestmír nahoru až na vrch skály, kde byla jeskyně, kterou po dlouhém hledání a namáhání konečně našel. U vchodu stála stará babička. Jak si až sem zabloudil, zemský červíčku? Ptala se babička, když k ní Čestmír došel. Má zlatá babičko, zabloudil jsem v těch ukrutných lesích a pustinách, noc je na krku a nevím kudy kam. Popřejte mi noclehu, sice mne dravá zvěř roztrhá. Milý hochu, bojíš-li se roztrhání, tedy se raději vrať nazpět. Zde přebývá obrovský pták Zlatohlavec, můj pán. Jestli tě ucítí, nespatříš světla více. Prosím vás, milá dobrá babičko, nechte mne jen tady a někde v koutku mne ukryjte. Já nemohu již ani o krok dále. I slitovala se babička nad Čestmírem, vzala ho do jeskyně. Udělala oheň a uvařila něco k požití. Čestmír, který by byl tuze rád, babičku na svou stranu přivedl, počal ledacos o světě vypravovat, což se babičce líbilo. Konečně vyjel s barvou ven. Když babička porozuměla, co ho žádá, velice se o povážlivosti té podivila a chvíli se rozmýšlejíc řekla. Já byla také jednou na tom světě, ale již tomu tak dlouho, že to nepamatuji. Než proto nejsem přece tak divoká jako můj pán a mám útrpnost s ubohým člověkem. Co mě bude možného, to pro tebe udělám, ale čas se blíží, kdy pán přicházívá, pojď tedy raději se mnou, ať se neopozdíš. Na toho babičko odvedla do jedné díry, přikryla mechem a navrch naházela roští a chvoje. Ani se nehýbej, aniž tě zavolám, přikázala posléz a odešla, aby pánu svému dobrou večeři přichystala.